Zdarec lidi, vítám vás zpět u našeho let's play na hru, jak vidíte, Fear Extraction Point, neboli First Encounter Assault Recon. Si dám Bebe Brumíka na posilnění, třeba mi to dá nějakou odolnost vůči Almě. A dal bych si člověče Almičku. Protože je fakt zatím docela slabota. Zatím jenom střílení, ty vole, snad teď to bude nějaký lepší, no. Tady to vypadá jak opuštěně, jsem chtěl říct. Snad musím naučit, jak se to ovládá. Jak se sem dostal? Debile. Ještě jeden. Debile. Ježíš, to se ovládá? To je na hovno toto. What? Já jsem se chtěl podívat. Nastavení ovládání. Ano. To je všechno. Ne, počkej, interakce. Svítilná, zpomalení. Nebo hodit granát, jasné. Střelecká výš je 7. To schválně vyzkouším, jestli jich nám jede 20, ty vole. Nejde! Mně nejde, ty vole. To si děláš prdel. No mi nejde. A jsou v prdeli, jestli jich tady bude takovýhle 20. Jsou v piči. Žádný posily, to stačí. Věř mi. Kde jsi? Další, ty vole, onech je fakt 20, já jsem si, že přehání. Aha, ty vole, já už vím. To musím zkrátka jakože takhle vyhodit. Aha, ty kráso. Ne! Říci, azu. No, vyšlo. Musím si dát ještě Brumíka. Ale už jim jak na to. No. Tak teď se na ně připravím, na ty zmetky. Tak pojďte. Uvidíme, jak jsou silný. Nechci nic říct, čemu je v single playeru, ty vole, říci. Ještě jeden. Kdo slyší? Co to mají za... Oni mají ty sapiky, já si je vezmu, když já vím, že to na... What? Je to na hovno zbrání. A teďka musím sprintovat tady k tomuhle. Nabrat si to. Ne. Já už nemám věže, jo. Ok, musím nabrat ty vole. Tak jo. Bác. To jsem nechtěl. Bác. Jestli jsem dostat, nejde, super. A bác. Jsem na vás ready. Ty vole, to nedám. Jaký jiný granát? Co mám za granát?
Co myslíš, že tam hodím jabko? To je jasné, že grenade. Tady mám taky věc, že ty by to měli mít čekovaný. Teďka bych si myslel, měl mít pokrytou celou oblast. Ale záleží, kolik ty běže vydrží, jestli... Měl bys pohnout, ty vole! Už jdou aj odsaď. Ty vole, odkaď! Kurva! Fakt to není vůbec prdel, ty vole. Ještě s takovým kulasem, ty vole. Nemám šanci trefit ani 100 dolů, vole. A nemám munici hlavně. Pomoc! Kde seš? Jasný, proč ne? Co magoři, vole? Co munici denně ten capík dělej? Nestřílej s ním zbytečně. Ty vole! To je debil! Kolik jich tady je, ty vole, to už jich je aspoň 40. A ty věže jsou dobrý, čoč. Ok, chuť na ten brumík. Já jim bez pokom střílim. Pobrat. Kde jsi? Up. Můžu to vzít zpět? Nemůžu. Poberu všechno, výborně, granát, super. Už? To je asi on, ale. Musíš všechno pobrat prostě. Protože jsou hodně... Prdel. Catch! Ježíš, já mám to dohoz. Jo, já ti nevěřím. A u kterých, vole? Tady je tolik lazřebí komet, ale fakt do toho není munice. Tak zde mám aspoň něco. To je nějaký nic moc. Tak, brokáda je asi nejplnější. Není špatná brokáda. Checkpoint. Tak. Počkej. Kde jsi? To je debil, no tak jako, rád tě vidím, vole, ale že bys řekl, kde seš? Co? Nevím, ty vole. To je takovej debil, vole, fakt. Že tady není nějaký kompas, ty pičo. Protože takhle se fakt... Ty vole, to tak kurva nesnáším, pičo, když nejka mám jít. Prdele, vole, už fakt nervím. Hej. No zatím se rozloučím, já Runite kam mám jít. Takže lidi jsou zpět. Hot. Jo, dobrý. Taky z něj mohli jít naproti, ty debile. Jde se mnou? Dobrý. Co jste říkal o těch duchách, ty vole? Neznámý původ. Co děláš? Ten je mrtvej. Ty jsi blb. Počkej na mě. Já bych to... Viděl tak, že... tak nic. co to tak? Neznámý původ. Ne. Dí. What the? Ten smích byl hnusný. Oh! Zase někam letím, ty vole. Wow! Kurva!
Já jdu za tebou, ty vole. Vezmi to, ty vole. What the fuck? Kde seš? What? Co je? Jsi nějaký úplně zvrácený, ne? Trošku. Tak ne, přestřelka. Hej, fakt je to zatím hodně nudný, co se týče scén z Almo, strašidelných scén, atmosféry a tak dále. Beef. Dobře oni. Ale když jak posraný, to ti musím říct na moje natvrdo. Tak jo. Já si brumíčka. Toho brumíka strašně šidijou, ty vole. Tam vždycky bylo plno čokolády, já jsem ti rozbalil nějakýho, ty vole, kde že není žádná čokoláda. Tak jdem. Co to bylo?